Představujeme vám ZK Design, akciovou společnost se sídlem ve Velké Polomi na hlavním tahu mezi Ostravou a Opavou. Jsme specialisté na výrobu komplexních celků pro vybavení kanceláří, škol, administrativních budov i budov občanské a technické vybavenosti. Dominantní postavení máme v segmentu výroby a dodávek posluchárenského sezení. Vyvinuli jsme několik vlastních standardizovaných typů sezení, které dodáváme do většiny českých univerzit. Vyrábíme také speciální regálovou techniku, shop-in-shop systémy a prodejní pop displeje. Naše moderní výrobní centra disponují kovovýrobou vybavenou CNC stroji a robotickými technologiemi, stolárnou s obráběcími CNC centry, lakovací práškovou poloautomatickou linkou i střediskem pro zpracování hliníku, nerezy a dalších materiálů. Silnou stránkou společnosti ZK Design je variabilita a okamžité reakce na požadavky zákazníka. Nabízíme komplexní služby, od zpracování návrhu až po konečnou instalaci. Tuto komplexnost zabezpečujeme vlastním vývojem, silným inženýrsko-technologickým oddělením, zkušenostmi našich výrobních středisek, pružnou expedicí i osvědčenými montážními četami. Výrobky z našich dílen najdete nejen v České republice, ale také v mnoha zemích Evropy. Přidejte se mezi spokojené zákazníky společnosti ZK Design také vy. www.zkdesign.cz